Večer. Já bych vám rád teď jenom sdělil, že jsme právě na schůzi s panem dirigentem Stevenem Mercuriem, kde připravujeme pro vás projekt, kde bude vystupovat mimo jiné Pražský výběr. A to hlavní je právě na panu dirigentu Stevenu Mercuriovi. I'm looking forward to coming back and working with my favorite Czech band, Prazsky Výběr. Yes. A dáte si ještě brambory? Asi můžeme se naše brambory.